Už je to asi tak půl roku, co vyšla poslední pořádná challenge Brawl Stars. No a tak jsem si rozhodl, že si vyzkouším nějakou další. Vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars, moje jméno je Ogi a pokud mě ještě neodebíráš, tak bys to měl rozhodně napravit a ten odběr mi přihlásit, protože... Já vím, že ten odběr ještě nemáš, jo? Já tě moc dobře vidím. Jak už teda bylo řečeno, dneska se podíváme na další challenge. A tahle challenge nese název Nekřoví. Zákaz vstupu do křoví. Challenge. V minulosti jsem už pár zajímavých challenge zkusil, jako třeba hraju showdown bez pár kubů, nesmím používat super ability, auto aim challenge, non-stop challenge, penny challenge a jako poslední mortis challenge. Všechny tadyhle jste vyráběli vždycky hrozně těžký a já jsem si v tom videu zapil, že jo, klasicky 3, 4, 5 her, všechny jsem prohrál a pak jsem naštvaný to video vypnul a pak třeba měsíc nějakou další challenge nenatočil, protože jsem byl ještě pořád hodně uražený. Ale teďka si myslím, že mi ta půlroční odmilka víc než stačila a tak jsem se teda rozhodl, že si zkusíme no bush, no křoví challenge. V showdownu momentálně máme mapu Forsaken Falls a na tuhle tu mapu jsem si vybral Max, takže zapínám showdown a uvidíme, jak se mi bude dařit. Ok, máme tady Ems, která je nějaká jakože sekla a jak my víme, Ems blízko rovná se mrtvá Ems. Pak je tady Penny, tu se mi taky povedlo zabít. Teď jsem stoupil do křoví, ok, já to vím, ale to bylo omylem, to bylo víc než omylem, už se to nestane, já budu samozřejmě dodržovat pravidla téhle challenge a téhle hry. Jsou totiž naprosto jednoduchý, ale vůbec nevím, jak se dostanu do středu teda. Vůbec nevím, jak se dostanu do středu. S tím, že tady se schovává 8-bit, nad 8-bitem je B a pak je tady ještě Max. Jak já to teďka mám udělat? B má nabito, to já úplně nevím, jako co já tady teďka... Oj, no teď jsem dostal ťavku. Jo, meteor ještě, jasně, není problém, pojď do mě, kámo. B se tady speedla, ale nestačilo jí to, protože jsi mi prostě se snipnul. Tady se ještě někdo schovává, jasně, ona utíkala od týhle z B a možná jsem předtím řekl Max, ale utíkala od tamtať B a já se speednu a od týhle z B utíkám hodně daleko, teďka jí zabiju možná? Yes, oběhli jsme se, ona mě doběhla ze zad a já jsem jí zabil, dámy a pánové. První místo, 10 párků do plusu. Tohle to bylo docela v pohodě, jo. Já jsem úmyslně vybral a počkal si na tuhle tu vhodnou mapu, protože taky tady mohlo být prostě showdown s tou mapou, kde je prostě jenom všude křoví. A to by byla ta challenge jaksi nesplnitelná. Ještě stále mi chybí komunitou milovaný Mr. P a tak jsem si řekl, že si dneska otevřu třeba 4, 5, 6, kdyby se tam náhodou někde schovával. Tady budu zase sbírat jenom coiny a nějaký bonusy. Ne, ty openingy jsou teďka fakt strašná nuda, takže jako čtvrtá čestka, pátá čestka, poslední. Ne, nebo to uděláme úplně jinak. Po každý hře si prostě otevřeme nějaký čestky s tím, že tady mám ještě mega box za 12 000 poárků. Ten si v dnešním videu otevřeme taky. Jako zatím docela dobrý, já jsem fakt ještě nehrál challenge, která by mi takhle šla. Podobnou Tara, už tady do níž je Mr. P. Tara je mrtvá, to bylo víc než rychlý. Nevím, jestli chci úplně jako zkusit tady pušnout toho mistra, ale rozhodně nesmím zařadit zpátečku, protože ten jeho kufřík ještě bouncuje. Tyhle to křoví jsem jenom tak jako decentně líznul, jo, ale jako nešel jsem do ní, to je důležitý, co jsem chtěl ještě říct. Jako on má, jo, on má tyhle ty tučňáky, teďka malinký. Ježíš, to bude otravný, já si na tom tady plácám teďka zásobník, tak to nechci. No tak to nechci, to běž pryč, ale on má málo HP, ten Mr. P. Ne, co mám dělat, pomoc, 700 HP, pomoc, počkat, hodím takhle dozadu, hezky, já ho zabil, protože se zastavil, já jsem ho zabil, yes, jo, ale on tady měl ještě tohle z toho, svoji spawnovací stanice. Mám teda dva power cuby, s tím, že meteority jsou na mojí straně, ty mi dost pomáhají v téhle challenge, protože mi ty keře ničí sami od sebe, a mám super abilitku, takže když budu chtít prostě na někoho naběhnout, nebo od někoho utíct, tak mi to taky půjde. Myslím si, že jsem si tuhle tu brawlerku vybral úplně perfektně pro tohle video. Meteorit mi zase pomohl, zničil mi tady křoví, kterýho jsem se trošku bál, a máme tady teda teďka Poka, který mě málem zabil, ale jenom málem. Tohle je teda showdown bez čestek a já už mám 3 power cuby, což znamená, že už mám 3 killy. To je docela dobrý. Být tady je na středu teďka. Já nemůžu opět zase stoupit tam, já musím takhle obcházet hloupě, protože hrajeme naprosto skvělou challenge, že jo? A je tady Jean, ne Sandy, Jean, já to teďka furt pletu ty brawlery v těch videích a vy se mi za to hrozně smějete v komentářích. Ale jako fakt sorry, tyhle dva brawlery jsou si prostě strašně podobný. A máme tady teda showdown s tím, že jsem tady já versus B, která má 5 power cuby. To není dobrý. No ale to není vůbec dobrý, počkej, já si ji tady takhle hitnu. Já nemůžu do toho křoví, chápeš to, ty dilino? Počkám, jestli ten meteor mi tady trošku nepomůže s tou být. No, já se teďka nabila, krásný, jo, já jsem se, wow, já jsem použil super abilitku, která byla úplně k ničemu, já jsem teda jako tajně doufal, že mě třeba pomůže o tam tady vystřelit někam pryč, ale ono to i tak stačilo na tu být. Takže další první místo a dalších 10 poárků do plusu, to je, wow, fakt mě to udivuje, je to dobrý, je to hodně dobrý, vybral jsem skvělou mapu a vybral jsem ještě lepší brawlerku. Otevřeme si další čestky, otevřeme si jich teda opět 5, jo, aby se jako neřeklo, takže teďka z 20 klesneme na 15
A potom při další výhře, nebo při jakýkoliv další hře, ať už dopadne jakkoliv, si otevřeme teda ten megabox, ať nějaká změna. Nic, klasika. Dobrý, nepřekvapilo mě to. Pode mnou bí, hezký, hned si o mě nabila, jasně, ale teď zase vybila, tak je to dobrý. Slečno, já nemůžu do toho křoví za tebou, chápeš to? Můžeš prosím vylíst? A tě můžu znásilnit tady mimo křoví. Tak teď nevím, jestli jsem tam nestoupil. Zabiju tohle z toho 8-bita, možná ještě tady takhle ťafnu, já mám samozřejmě hrozně rychlou bí, na kterou nestačí ani ten brok, který jsem teďka zabil, čímž jsem teda získal třetí Power Cube. A už jsme tady zase jenom ve třech. Já nechápu, jak to, že jsou tyhle hry tak rychlí, jo. Fakt tomu nerozumím. Můžu si ho tebe nabít super abilitku, prosím tě. Kam letí, holka? Ne, ty jsi vlastně mistr. Kam letíš, mistře? Já tě tak zabiju. Piper mi tady dost pomohla. A teďka se na tu Piper naběhneme, takže počkej, kam dopadneš? Třeba jsem kavej, tak si tě prostě doženu. Seberu pátý Power Cube, seberu další první místo, dámy a pánové, a zatím jakože dost dobrý. Případně bychom mohli udělat díl druhý, ve kterém by ta obtížnost mohla trošku jako eskalovat. Mohli bychom těchhle z těch challenge udělat trošku víc, s tím, že by to bylo tak, že čím novější video, tím těžší mapa pro tuhle tu challenge. Můžete mi schválně napsat, co si o tom myslíte. Jdeme si teda otevřít tady ten megabox, na který už koukám zase hrozně dlouho, hrozně moc dlouho se na ně těším. A v něm máme teda 561 coinů, což je velice pěkný, ale nic dalšího, že jo. 8 event ticketů, 200 token doublerů a 5 gemů. To bylo naprosto příšerný. To je hrozný. Ok, jsem znechucený, otevřeme si dalších 5 čestek. 150 coinů, pěkný, to je jackpot. 87 coinů, to už není tak pěkný. 118 coinů, ještě 2 čestky, 106 coinů a pojď teď. 98 coinů a pozor, 2 event tickety k tomu. Ona v shopu není ani žádná star power, abych mohl utratit ty coiny, není tam prostě nic, já s tím nemůžu vůbec nic dělat. Zapínáme třetí nebo už čtvrtou hru, zatím ale všechny končily prvním místem, že jo? Koukejte, jak se to zakřiknu, ale tohle je zatím moje nejúspěšnější video, co se showdownu týče. To bude takový průser tohle video, já jsem si to tak pokazil teďka. Tady mi dost pomáhá meteorit a už mě tolik nepomohl, nahnal mě tam taky. Málem mě hodil do toho křoví, jo, a to už by nebylo tak pěkný. Pak je tady další bí, která fajtí s Frankem a ten Frank to solidně nedává. Meteor mě zase chce zabít. OK, už tady jdou proti mě zase všichni, takže se trošku jako sklidním. Ten Power Cube mi tady sebral někdo, byl to nejspíš někdo v tom křoví na středu. A já nevím teďka, na co jsem čekal, proč jsem se do té peny nepustil. Už to nevypadá tak dobře, tady se teďka musím hodně dobře vyhýbat. Dobrý. 75! Tady jsem zazmatkoval, ale úplně zbytečně. Ale dobrý, pokračujeme dál. Nahlídneme do středu, knock. Nikdo nikde, dobrý. Meteority lítají všude kolem mě. V téhle hře se na mě úplně zasedly ty meteory. Jako fakt úplně hnusně. Máme tady Sandyho, kluka Sandyho, a ne Gina, nebo něco podobného. Už se to musím sakra naučit. Teď tady dobře hituju. Počkej na mě, já si tě takhle doběhnu. Nemusíš mít strach, že bys mi neutekl. Dal jsem teda další kill. Třetí Power Cube mu, já se teďka v klidu vyhýluju. Nebudu vůbec spěchat. Zabiju asi i tuhle tu Penny, která mě tady tak jako obtěžuje, řekněme jo, stejně tak jako tady Tureta. A máme tady teda souboj, křoví, máme tady teďka výborně, měli jsme tady souboj dvou Max, já měl 4 Power Cube, enemy Max měla Power Cube 2 a to samozřejmě nestačilo, i přesto, že jsem měl třeba půlku života, tak jako nechápu, co ty enemy Max dělalo takový problém mě zabít, ale máme tady další první místo. Ono to fakt přesně odpovídá, měli jsme 4 hry, všechny ty hry skončily prvním místem, což znamená 10 pohárky do plusu. A já jsem prostě Max, tomhle z tom videu už pušnul o 2 ranky nahoru. Jdeme si otevřít dalších 5 čestek, což znamená, že jich tady zbyde 6 a tohle je dobrý, jo, ale já prostě potřebuju. Nice! Ale to je taky dobrý, protože tohle je moje první star power na Sandyho. Myslím, pokud se nemýlím. Root Sense. Sandstorm now also damages enemies for 120 damage per second. OK, v moment, kdy teda se Sandy použiju superabilitku, budu hitovat svoje enemáky, který se do zóny té superabilitky dostanou. Takže já budu ve své zóně, ve své superabilice se Sandym neviditelný a ještě ta zóna bude hitovat mý enemáky. To je hodně dobrý. Kouknu se, jestli je ta star power teda opravdu první. A jo, je to skutečně první star power na Sandyho. Máme tady ale ještě 2 čestky, které teda jdeme otevřít. 54 coinů a 65 coinů. A dáme si teda poslední hru, po který otevřeme všechny tyhle ty zbývající čestky, co tu teda jsou. A uvidíme, třeba se nám nakonec povede Mr. P ještě ulovit. Nade mnou je teda teďka Jean, nebudu si to plést. B mi tady dost pomohla, já teda přenechám ten Power Cube, já se k ní vůbec nějak nebudu hlásit teďka, nebo možná trošku přihlásím, nebudu se k ní hlásit, čorla mi ten Power Cube a ještě mě málem zabila, takže se k ní přibližovat fakt nechci, nezaslouží si to. Teď se ale dostatečně nevyhýlovala a myslela superabilitku, což je hodně v pohodě, teď jsem ale mohl umřít. Oba jsme teda teďka nabití. Já počkám, co bude dělat. Možná tady trošku ustoupím. Dám si velkýho majzla na to křoví tadyhle. Wow, já jsem zpomalený a tak teďka, kde by mě hitla.
Teďka kdo mě hitla, tak jsem mrtvej. Já se teďka speednu a tohle je prostě poslední příležitost jí zabít a povedlo se to. První pár kupy můj, to je teda ten, který mi ukradla, jo. A pak tady je další naspeedovaná Max, kterou tak tady takhle ťafnu hnusně, yes, zabiju. Ale já nemůžu do křoví, takže tady hezky oběhnu, hezky takhle pohodově. No a pak je tady Bull, kterýho si myslím, že zabiju docela snadno tím, že prostě od něj půjdu nějakým způsobem dál, protože ho asi ani nenechám si nabít tu svoji superabilitku. Dobře, nechal jsem ho nabít si tu svoji superabilitku, ale jemu to vůbec nestačilo a já jsem ho poměrně snadno zabil, což znamená, že tady máme pátou hru, pátou výhru, dalších 10 poárků do plusu. Během tohle z toho videa jsem se pušnul o 50 poárků na plusu. Fakt jako, to bylo nejvíc clean video, jaký jsem kdy udělal, to je prostě 100% úspěšnost. Nádherný. Nebudu se teda dál kazit, nebudu zapínat další hru, jdeme si otevřít bílý čestky a pak se spolu rozloučíme. Čestek je teda nakonec 7, takže to jdu rychle proklikat. 115 coinů, 61 coinů, 51 coinů, ono to není již, 71 coinů, 52 coinů, 72 coinů a v posledním boxíku je 48 coinů. Žádný bonus itemy, nic. Prostě jsem dostával jenom coiny. Každopádně, po tomhle tom videu jsem si nafarmil i dost coinů, takže až se v shopu objeví nějaká lákavá nabídka obsahující Star Power, tak ji určitě skoupím. A ode mě je to teda z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak mi tam rozhodně běžte kopnout like, stejně tak, jako jste tak učinili v mém posledním videu, což je reakce na nějaký úžasný Brawl Stars momenty, jako vždycky. Tam se totiž sešlo 18 000 lajků. To je totiž fakt šílenost. Takže vám ještě jednou hrozně moc díky za podporu. Pokud nemáš přihlášený odběr, tak mi ho rozhodně přihláš. A třeba se koukni do popisku, kde najdeš můj merch, a nebo sem nahoru na kartu, kde najdeš všechny videa z Brawl Stars, který jsem za svůj rok a půl působení v Brawl Stars komunitě natočil. Já se na vás teda těším u dalšího videa, mějte se krásně a čau.